Městská policie, prosím. Takže už si to píšete konečně? Ano. Kolegovi už jste vypad, takže adresu máte teda, ano, pod hradbami 666/1. Ne, nemám adresu. Nemáte, takže Praha 6 Střešovice. Praha, P. No P, Praha, no. P, R, A, H, A. Praha, mám už napисat. Praha 6 Střešovice. Š, S Střešovice. A, se. Pod hradbami napište si jenom ulici. Stačí P6. Pod hradbami 666/1. Aha, 6 a ještě? 3 šestky /1. 3 šestky. Ano. A lomeno 1, ne? Ano. A teďkom telefon vám na ně dám, ano? Protože vám to prečítáme, hej? Praha. Ano. 6. Ano. 6, 6, 6, 1. No jo, ale ulice pod hradbami. Tam nemáte ulici. Ulica to jaká? No už jsem vám jí řekl 3krát, pod hradbami. Š. To se začíná na Š. Jak na Š? Pod hradbami. Si děláte ze mě srandu, nebo neumíte česky? Ne, neznám, já jsem Slovák. No Slovák, tak Slovák já vám taky rozumím. A když mi neumíte ani zopakovat název ulice, pod hradbami. Verbami, hej? Pod hradbami, ano, jako jsou hradby na hradě, tak pod hradbami, pod nima, ano, pod hradbami. B, A, N, I. Dobře, mám. Takže pod hradbami 666/1, ano? Ano. Teď si napište telefon. Telefon. Ano. Chcete? 233. 233. 236. Ne, 233. Šestku jsem vám tam neřekl ani jednou. Aha. 233. Dáme jednou. Dva. Pak je tam 113. Abo tak, počujete, bo... Já vám to řeknu celý to číslo, ano. Ale pomaly. Pomaly. Takže 233 už máte to první trojčíslí? To mám jen dvojku. To máte dvojku. Takže ještě k tomu si dopište 33. 33, hej? Ano, 233, přesně. 3. Ano, takže už máte první 3 čísla, ano. K tomu si dopište ještě 113. 113. 113. Máte už i druhý trojčíslí. A za to 060. 060, ano. 006. Ne 006, 060. Aha, 060. Ano. Přečtěte mi to číslo celý teďkom. 6. 0. Ano. Dobre, mám. Tak môžeme to prečítať, hej? Že presne. Praha. Dobre? Ano. Praha, Verania. Jak? Verania. Jako, já už nevím, co s váma, já už vám asi neporadím. Ne, dobře. Já vám říkám Praha 6, Střešovice, pod hradbami. Nevím, kde jste vzal jakou veranii, to vám tady nikdo neřekl. Na P, hej? P. Víte, co ten hovor ukončíme s váma, to asi nemá smysl, máte telefon, zavolejte si tam, ano? Nashledanou.